Petru, nejsem na to zvědavý. Ano, otočil to. Amenu. Tak Láďo, hop. A je někde v rokli. Tak si tady musím počkat, že to je ta situace, o které jsem hovořil, že to nezvládnu po tom větru. Byly to obě naše káněta a teď i tento orel. No nevadí, kolegyně, vemej se po stopách Ládi, vem si čepičku, vem si dlouže. Ano, zkus. Udržíš ho, tak si jdem ale...